Tak se nedopíši tobě, vole, dát na mohlo. Piča. Ježiš, ty mohle, jsou to. Je, mrdač psu. Šimec, máš cíčko? Mám. Dáš, ne? Ne, poslední. Buongiorno. Však poslední mě. Na sedy Martina, to že? Tus. Oh, vítaj Playboy. Kde tě to máš? Pičo, víte, pokojule. Pokojule. Já musí natočit ta bička. Je to do prdele. Pičo, šanomňu. Kde jsi to vzal? To by se to jde v té budě. Hej, daj něcíčko, prosím tě. Jdu, dám jen. Tam mám na těch lidí. Naše, pojď to. Tak jemu první. První hnojka tam urode. Čuráci. Ty pěkně to ještě hoří, já to už drá. Já se ještě zapálil. Bukovaču. Pojďte ten kapr v ohej. Kurva, to je video. Jsem jako zapaloval, vole. Vlastně už, vole.